Strana 42, cvičení 5, přečteme si zadání. Napište, kolik metrů čtverečných a decimetrů čtverečních mají následující plochy. Úloha A, R. Aha, tak to je čtverec o straně 10 metrů. A já mám vypočítat jeho plochu. Takže obsah, je to čtverec, vypočítáme, takže vynásobíme sousední strany, které jsou stejné, takže S rovná se A krát A, pokud zjišťují metry čtverečné, tak využijí těchto délek 10 metrů krát 10 metrů rovná se 10 krát 10, 100 metrů, ale pozor, plošných jednotek 100 metrů čtverečných. Tak a já mám ještě zjišťovat, kolik je to decimetrů čtverečných. No tak to dělám jednoduše převodem, protože vím, že 1 metr čtverečný rovná se, aha, vy to víte taky, 100 decimetrů čtverečných. Takže decimetry jsou menší, bude jich víc, bude jich stokrát víc, dvě nuly k tomu, 10 tisíc decimetrů čtverečných. Další hektar. Hektar je čtverec o straně 100 metrů. Čtverec, takže Obsah je podle stejného vzorečku, strany jsou stejné, A krát A, čili dosadíme 10 houby, 10, 100 metrů, to by byl R, tohle hektar, krát 100 metrů, tak a teďka ty nuly, 100 krát 110 tisíc. Tak, ale čeho? Metrů čtverečných, tak to zapíšeme sem, 10 tisíc. Metrů čtverečných a převádíme na decimetry čtverečné. Ty, ty jsou menší, takže jich víc. Je jich stokrát víc, dvě nuly k tomu, a teďka teda technul bude. Jo, a on to bude čistý 1 milion. Takže jeden hektár je 1 milion decimetrů čtverečných. Pánečku. Fotbalové hřiště, sportovci. No, ale to už není čtverec. To je Takže pozor, obsah S rovná se, když vynásobíme sousední strany a ty jsou různě dlouhé, takže A krát B. Když počítám ten obsah A fotbalového hřiště, tak ta dlouhá strana 100 metrů krát ta kratší strana 70 metrů 7 tisíc metrů čtverečných, tak 7000 metrů čtverečných a převádíme na decimetry, jsou menší, je jich víc, krát 100, protože 1 metr čtverečný rovná se 100 decimetrů čtverečných, takže přidáváme dvě nuly, 700 tisíc decimetrů čtverečných je plocha fotbalového hřiště. 7000 metrů čtverečných když to máme v metrech čtverečných. Tak, podíváme se na řešení. Mhm, Je to dobrý. Tohle bylo zajímavé cvičení, protože jsme se setkali s plošnou jednotkou aru, hektaru, no a zjistili jsme také, jak, jakou plochu má fotbalové hřiště.